Vážení přátelé, vítejte na Plesku 7.1.2024. V podvečer máme 19 hodin 45 minut, takže už je vlastně večer a já vítám mého kamaráda Josefa Pepu na vlnách Plesku. Ahoj Pepo. Hezký večer i tobě, Vladimíre, a všem tvým divákům a posluchačům. Respektive vítám pana doktora Skálu, kandidáta věd na Plesku, samozřejmě. Já mám otázku, já jsem se dneska podíval totiž na partii Terezie Tománkové a tam se vyjádřil pan Benda následujícím způsobem, já ho zacituju. Tajnost, já nevím, kdo vám tyhle věci vykládá, tajnost není to, že to neřeknu paní Věře nebo paní Tománkové, tajnost je tajnost před státem. To je přece princip tajné volby v naší ústavě. Navazuje to na to, že jsme tu měli komunistické volby, kdy se nesmělo jít za plentu, kdy člověk musel vzít lístek a demonstrativně jej vhodit. Dneska musíte jít za plentu. Tajnost je před volební komisí, ne před mojí manželkou. Partie Prima News 7.1.2024, ten respektive Prima to avizuje na svých webových stránkách s časem 14.10. No, já jsem se, pane doktore, já jsem se podíval na československý filmový týdeník číslo 44 z roku 1976 a vím, že 22.10.1976 všeobecné volby byly kandidátů Národní fronty do všech zastupitelských orgánů. V týdeníku vidíme volební místnosti, v nich urny, lidi dostávající lístky. No a v týdeníku rozhodně ve dvou místech je vidět plenta, ale je fakt, že kameraman točil hlavně radostné vhazování lístků do uren. Například plentu vidíme, když v týdeníku volí členové Bohemian z Praha ČKD, nebo na začátku dokumentu, když byl zachycen při volbě pan Lubomír Štrougal. A já bych se tě chtěl zeptat, ty si jistě pamatuješ, jak to tehdy chodilo? Pan Benda taky řekl, že někteří si to pamatují, nebo to snad aspoň vědí, tedy z doslechu, ty si jeden z těch přímých účastníků. Tak mi prosím tě řekni, jestli tam ty plenty byly nebo nebyly. Tak samozřejmě tam ty plenty byly a když jsem pozorně naslouchal citátu z této trvalky poslaneckého klubu ODS, který již od postpubertálních roků prostě tam neustále je v tom parlamentu a pokud tak se nikdy neživil žádnou prací jinou, tak on vlastně nepřímo nepopírá, že tam ty plenty byly, jestli jsem to správně poslouchal. Takže asi to vyvracet úplně nemusíme. Já jenom potvrdím, že plenty tam přirozeně byly a kdo chtěl za tu plentu jít, tak za ní šel. A někdo necítil potřebu za ní chodit, tak vzal ty lístky a hodili dali do obálky a hodili do urny. Je to docela prostě banální skutečnost. A nevím, co tím pan Marek Benda hodlá jako vytřískat za politický kapitál. Protože oni se bavili totiž o té epistolární formě, kdy můžeš teda volit dopisem, tou dopisovou formou a jemu se namítalo, že to bere člověku dneska tu možnost skutečně zachovat si. Protože když ti dokonce i rodinný příslušník kouká přes rameno, tak už to může někomu působit určitý diskomfort, anebo on třeba se nevyjádří tak v rámci toho aktu, jak by chtěl, aby si to doma s těmi svými příslušníky takzvaně vlastně nerozházel. Takže ten pořad byl o tomto, jo, tam byly dva názory prostě, ale nicméně mě on zaujal tím, že prostě řekl, že se za tu plentu vlastně jako nechodilo, že by to byl špatný asi tón zřejmě. Tak si chci jenom ověřit, jestli ty zaprvé plenty tam byly, jestli někdo si troufl tehdy tenkrát za tu plentu jít, když to byl ten radostný den vždycky, že jo, když zrovna teda člověk mohl takhle vyjádřit ten svůj hlas nebo ho tam hodit. Tak za tu plentu samozřejmě mohl jít, já už jsem řekl bez jakýchkoliv zábran, že mnozí tam nešli, já jsem tam taky necítil potřebu jít, ale ty jsi upozornil správně na zřejmě motiv skrytý toho vyjádření pana Bendy. Mm-hmm. A sice teď se někdo snaží zavést nejenom korespondenční volbu, ale dokonce takovou, která jaksi umožní obrovskou manipulaci. A zdá se, že pětidemolice se upíná k tomu jako ke stéblu, kterého se chytí a pokusí se touto cestou nějak se prostě ubránit proti žalostnému výsledku ve volbách. No a samozřejmě, že to je velmi vážné porušení tajného charakteru volby, pokud by to bylo tak, že někdo ze svého, co já vím, ze své mailové adresy nebo jakéhokoliv identifikovatelného zdroje bude posílat výsledek své volby, tak takové porušení tajného charakteru volby za socialismu rozhodně neexistovalo. To jako mohu jednoznačně prohlásit. Mm-hmm. A,
Ale jinak, Vladimíre, já se musím usmát, když dovolíš. Já sleduji narůstající křeč mezi lidmi typu Marka Bendy. Oni strádají zoufalou argumentační nouzí, protože tak málo lidí ty papaláše u koryt nemělo rádo ještě nikdy. Dokonce mám dojem, že i po některé době protektorátu na tom tam moc byla lépe, protože lidé se domnívali, že se přeci jenom snaží tak trošku ubránit český zájem i s odjištěnou pistolí, obrazně řečeno, u spánku ti ministři tehdejší mnozí, neříkám všichni, ne samozřejmě Emanuel Moravec a podobná verbež. Ale dnes je to tak a lidé se pohlížejí po, řekl bych, alternativách. No a já jako marxista prostě dodávám bez zábran, že pochopitelně bude velmi záležet na tom, nakolik se podaří oddemonizovat ten strašlivý pohled na předlistopadovou dobu. Nikdo neříká, že snad chceme přes kopírák dělat něco podobného. Já to rozhodně bych to sám nikdy nerazil. Ale co vím bezpečně, že ze všech velkých problémů naší země se můžeme vybabrat jedině tehdy, když to bude jinou cestou než celých těch 34 předchozích let. Tudy cesta rozhodně nevede. No a pánové jako Benda prostě tuší, že takové myšlenky se honí hlavou zdaleka nejen marxisty, tak potřebují demonizovat tu předlistovanou dobu i tak groteskně, jako že snad buď nebyly plenty vůbec, anebo že snad kdokoliv by šel za tu plentu, tak byl okamžitě odvalen do vězení a strádal doživotně někde za mřížem, nebo já nevím, co tím pan Benda chtěl říct. Je to groteskně hloupé. Každopádně v té partii třeba, myslím, že i ta paní Kovářová, která tam byla, říkala, že prostě neví, proč by v rodině tohle to byl nějaký problém, ale já sám osobně jsem zažil teda takovou situaci, že mi spolužečka vykládala, že pokud tedy ten její tatínek by se nezachoval při aktu volby stejně jako jeho paní, jeho manželka, tak tam mu vyhrožovala, že se s ním rozvede. Umím si představit, že třeba někdo může působit na ty starší třeba svoje rodiče, tak jako v podstatě je aktivně přesvědčit, aby teda se třeba zachovali jinak, než jak oni by plánovali se zachovat, takže mě to zvláštní prostě nepřijde. Jenom jsem si dneska chtěl tedy ověřit, jestli třeba speciálně ty by si vzpomněl na to, jak to tehdy s těmi pletami bylo, abychom k té historii přistupovali korektně a pokud možno prostě takhle faktograficky, tedy správně, takže snad jsme teda tomu dostali s tebou dneska. Určitě, Vladimíra, budu velmi potěšen, když přijdeš kdykoliv příště. Já s obrovským gustem takové diskuze vedu. A kdyby tady seděl pan Marek Benda, hrozně rád bych si to s ním rozdal. Dobře, díky moc a my se hezky přeji hezký zbytek neděle, Pepo. Napodobně stejně taky tobě i všem tvým divákům a posluchačům.